Vítám vás na další videa a dneska jsem tady s Kamilem. Čau. A dneska to je další díl z Brawl Stars. Doufám, že se vám tato série líbí. A jdeme teda Kamilé duosky, pojď. OK. OK, jdeme na to. A jdem pro tuhle čestku, pojď. Abych šel pro tyhle dvě. No tak no, dvě jsou, no. Já jsem viděl ze začátku jenom jednu. Pojď. OK, good. A jdeme na střed. Abych tady... Takhle, jakoby, počkej, já bych zatím vzal ty... Tady další čestka, pojď. Já bych vzal takový ty zatím ještě, ne ve středu, chápeš, ne? Máme tady. Co se tady, jo. Jo, bo, mají. Vše mi to úplně jasný. Okej. Okay. Pojď. Já bych jela, počkej, hej, on se blíží pomalu. Tomu. Vypadal se, počkej. Dobrý. Pojď, ježím. Tohle. Ne, má málo. No, ale já jsem všechno zpomalil. Já ho vykytaduju, kámo, úplně. OK, zdrhnu. Ne, ty jsi toho bula zabil? Jo. Já bych ty vole rád. Kdybych ho trefil. No, já bych rád, kdyby on neutíkal. Jo. No, věděl, že už to má tebe bula. Ale on mě zabije, to možná to bude. No, dobrý. Ne, dobrý, tak utek radši. Bych tady schoval, já se tady schovám. Mám jenom 4 powerpointy, když tak nás... Počkej, nejdi na střed, tam jsou týpci. Jo, 11 powerpointů, tak to ne. No tak to ne, no. To ne úplně, jako. No. Jako, jsou tady tyhle dva. Z nich no, bychom další mohli získat. Mohli bychom trochu nakopat, no. Zdali jak hodně. On zabelí, jo. Jako vážně. A dobrý, dva powerpointy. No, to okay, dobrý, no. Ale 7-7 rovná se 14, tak rovná se to prohraje. Dobrý, yes, GG. To byla jenom jedna, no. Good win. OK, a jdeme teda play again a dáme si další hru. OK, máme tady teda další hru a jdeme si tady pro čestku. OK, super. Tak jdem na střed? Ne, počkat, já se kouknem, jestli tam ještě někdo je. Já bych se jim jako přidal a trošku jim dával damage. A kdybychom je zabili... Tady, okay, tam. Ne, serím na to. OK, seru. Hmm. Tak pozdě jsem neužil zinu. Ok, dobře, ty? Ok, jdeme na to, jdeme na tohle. A počkej, až tady budu já. Dobrý. No, počkej, oni duchná. Počkej, tak to rychle znič. Já jsem omylem použil zinu. A pojď, jdem jí zničit. Dobrý, máme jí a teďka jeho. Co jsi mě vedl? Okay, tak jdeme to je 10 powerpointů, dobrý. A protože to je ten stejný člověk, on se tak jmenoval, no není? Nevím. Ok, tak můžeme najít na těchto. Já půjdu na něho, protože mám... Dobrý, good. Počkej, spoj se. Vezmi to. To je ta borka. Ona dává strašně velký damage. Tak jeden tisíc? Ne. 1000 a 300. Dobrý, je down. Showdown. Showdown. O ne, kamo, kdyby na mě nevyskočil. Utíkej. Jdi. No. Jdi přes to polo. No tak, ok, nevadí, druhý místo je dobrý. A teďka, já dám exit a budeme se otevřít čestku. Ok, super, máme teda čestku, já ji teďka otevřu. Ok, tak pojď, něco dobrýho snad bude. Ok, jsem má z těch penízků a nic moc teda. A jdeme teda na další hru. Do středu nejdem. Nevím tam moc toho. Já jdu pro tuhle, ty jdi pro tamtu. Jasný. Ok, super, další powerpoint. A jdem na střev? No, nebyl štěrnatej. Nebo nebyl prostě, nebyl tam moc. Oh, počkej, ale tam stejně byl nějaký týpci. Tak počkej, jdem. Oni jsou teďka nahitovaný. Dobrý, dal jsem jim dost, dal jsem dobrý. Oni jsou teďka nahitovaný. A tamhle ten tém? Koukně to. Já bych ti pomohl. Ale nevím, kde jsou přesně. Tamhle, viděl to? Jo, počkej, ne, kamo. Sem na to, čau, max čut. Okay. No, okay. Ber a všechno, utíkej, nebo kolik má? Já nevím, jestli se ten El Primo. Jo, je tam, ne, je tam všechno. Ale dobře. Dobrý, tak nos. Jako vzal jsem jeden. Pojď, jdi k ním, já se objevím, že jo. No, udělej útinu. Dobře mi, super.
Mám 9 powerpointů, to bychom mohli jakože těžce jakože vyhrát. Tak dobrý, 10 powerpointů, dobře, no tak to dáme snad, tamhle tam má jenom jeden. Tak to je mrzvá. Dobrý, je, ne, dám. On se objevil. A ten Colt teďka problém. No, jako... Toho dám snad, ale. Pojď. Pojď seber to ještě. Po té cestě. Jo, jo, a jo. Ale proč ona se objeví, až ta Jessie. No právě. Když se objevila, ty ses taky objevil. Ještě, já dobrý, Colt je dám. A teďka jsem na nějakou tu... Pojď, a dej ho. GG. OK, takže další win, což je úplně super. A pro dnešek to podle mě stačilo, takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, koment a zatím čus.